Historie školy začíná v roce 1918 a je úzce spjata se vznikem Zbrojovky Brno, jejíž výrobky jsou známy po celém světě. Tato firma původně opravovala automobily, pušky, telefonní a železniční zařízení a nářadí. Montovala také německé a rakouské pušky Mauser a Mannlicher, později i svoje vlastní. V průběhu času se zde kromě pušek a kulometů vyráběly i automobily, motory, psací stroje a traktory. S výchovou budoucích kvalifikovaných pracovníků začala Zbrojovka ihned po založení podniku. Tehdejší výuka probíhala přímo na dílenských pracovištích a starost o učně byla svěřena tovarišům. Kvalita výuky tak byla závislá nejen na jejich praktických a teoretických zkušenostech, ale i na libovůli tovarišů své zkušenosti učňům předat. Proto byla v roce 1923 zřízena zvláštní učňovská dílna, která se nacházela ve strojním oddělení závodu. Historie skutečné školy se však váže až k září roku 1931, kdy byly Ministerstvem školství a osvěty schváleny stanovy odborné učňovské školy pro živnosti Československé zbrojovky AS v Brně. První tovární učňovská škola sídlila v Nové ulici, dnešní Šumavské. Později přešla do hlavního závodu Zbrojovky na Lazaretní ulici. Nově založené škole však nepřála hospodářská situace. Píše se rok 1931, na světovém trhu se začíná projevovat stále větší deprese a postupně hospodářská krize. Ta postihla i československé hospodářství a výjimkou nebyla ani Zbrojovka. V závodě rostla nezaměstnanost a ze strany podniku nebyl o učně zájem. Přesto se i v těchto letech pohyboval počet žáků mezi 80 až 120. V roce 1933, kdy dochází k horečnému zbrojení, se počet žáků zvyšuje na 473. V tomto roce se Zbrojovka vypracovala mezi přední výrobce zbraní a po roce 1934 se stává největším vývozcem zbraní na světě. V době okupace byla škola podřízena německému školnímu výboru a byly vydány nové právní předpisy, podle kterých bylo možno zkrátit výuku na 2 roky. V roce 1949 se výuka rozšířila o specializované obory soustružník, frézař a zámečník a byl zřízen nový učební obor mechanik psacích strojů. Celkový počet učňů v této době dosáhl čísla 850. Dne 9. dubna 1949 byl zábrdovický závod Zbrojovky přejmenován na závod Jana Švermy a začíná se psát nová kapitola Učiliště závodu Jana Švermy. Od 1. září 1952 byly téměř ve všech odvětvích našeho průmyslu zřízeny státní pracovní zálohy, které převzaly úlohu výchovy dělnické mládeže. Do osnov byly zařazeny obory soustružník, frézař, zámečník, nástrojař a kovář. Nebyly však zde zahrnuty obory, které byly pro Zbrojovku a její výrobní program nepostradatelné. Puškař a pro nově se rozvíjející výrobu psacích a počítacích strojů obor mechanik psacích strojů. Proto byla v závodě ponechána závodní učňovská škola pro tato povolání. V roce 1957 přešla odpovědnost za výuku učňů na ředitele podniku Zbrojovka Brno a státní pracovní zálohy byly zrušeny. Ve školním roce 1958 až 59 počet učňů přesáhl úctyhodné číslo 1200, což byl v té době nejvyšší počet učňů nejen v historii učiliště, ale i v dějinách československých učňovských škol vůbec.
V roce 1960 naši učni zahájili za vydatné pomoci výchovných pracovníků učňovského střediska pozemních staveb Brno a podpory vedení závodu výstavbu rekreačního střediska v krásném prostředí Vranovské přehrady ve Švýcarské zátoce. Možnosti koupání, projížděk na lodičkách po přehradním jezeře, cyklistických výletů do chráněného povodí Dyje či výjezdů do sousedního Dolního Rakouska využívali učni i zaměstnanci školy v hojné míře až do roku 2005. V roce 1962 byl otevřen studijní obor souvislé 5leté kombinované studium k oboru mechanik kancelářských strojů, které bylo po 3. roce ukončeno závěrečnou zkouškou. Žáci získali výuční list a po dalších 2 letech studia maturitní vysvědčení. V roce 1967 tak opustili naše učiliště první maturanti v historii školy. Podmínky pro výuku v objektu lazaretní číslo 7 byly stále nedostatečné. V roce 1974 dochází v důsledku rekonstrukce k sanaci objektu, ve kterém mělo učiliště sklady, šatny, sociální zařízení, kanceláře přípravní výroby i zubní ordinaci. Náhradou za tyto prostory byly postaveny mobilní buňky na ulici Lazaretní. Problém výstavby nového učiliště byl stále naléhavější. V roce 1978 vešla v platnost nová školská soustava, která znamenala výrazný zásah i do učňovského školství. Základní změnou bylo prodloužení povinné školní docházky na 10 let a nahrazení odborných učilišť a učňovských škol jediným typem výchovného zařízení středními odbornými učilišti. Oficiální název Střední odborné učiliště elektrotechnické však naše škola získala až v roce 1980. Byla zahájena výuka v nově koncipovaných oborech obráběč kovů, nástrojař a mechanik elektrotechnických zařízení. Vznikaly nové 4leté obory ukončené maturitou, mechanik organizačních a výpočetních automatů a mechanik seřizovač. A bylo rozšířeno studium na střední škole pro pracující. V roce 1984 byla konečně vystavěna první část komplexu středních odborných učilišť Zbrojovky a první brněnské strojírny na Olomoucké ulici. Do nového objektu dílen se přistěhovaly strojní obory a ve školním roce 1985 až 86 rukodělné obory. Teoretická výuka zůstala i nadále v objektu na Lazaretní ulici. Pro výuku tělesné výchovy byla pronajata tělocvična T.J. Husovice a bazén v Lužánkách. Rokem 1989 se otevřela nová kapitola v dějinách naší společnosti. Skončilo období totalitního systému a začaly se vytvářet základy demokratické společnosti. O rok později poslanci Federálního shromáždění přijali zákon, který umožňoval středním odborným učilištím právní subjektivitu. Zbrojovka možnosti mít vlastní soukromé učiliště nevyužila a tak od 1.7.1991 získává teď již bývalé střední odborné učiliště Zbrojovky právní subjektivitu. Zřizovatelem státního středního odborného učiliště se stává Ministerstvo průmyslu, ředitelem je jmenován inženýr Lubomír Štefka. Nastupuje do funkce s cílem vybudovat komplexní středisko celoživotního vzdělávání a připravit tak na budoucí povolání studenty v oborech strojírenských, elektrotechnických a ekonomických. Od 1.9.1993 se dosavadní střední odborné učiliště se sídlem na Olomoucké ulici mění na integrovanou střední školu, která zabezpečuje výuku v učebních oborech ukončených výučním listem a současně ve studijních oborech s maturitou. Mezi jednotlivými obory existuje vzájemná prostupnost a vzdělávací cestu si student může zvolit podle svého zájmu a dosahovaných studijních výsledků.
Koncem školního roku 1994 až 95 byla ukončena výuka v již zcela nevyhovujícím objektu školy v areálu Zerkovic na Lazaretní ulici. V roce 1995 se do názvu školy dostává Centrum odborné přípravy, protože se na základě projektu Ministerstva školství České republiky škola stává centrem celoživotního vzdělávání. Vedle vzdělávání v učebních a studijních oborech zajišťuje vzdělávání dospělých ve specializačních a rekvalifikačních kurzech a organizuje další formy vzdělávání podle požadavků trhu práce. Současně jsme se v roce 1995 stali pilotní školou mezinárodního projektu FARE, programu restrukturalizace trhu práce. Naše škola byla vyhodnocena jako jedna z 20 nejlepších škol v České republice, které byly vybrány k realizaci tohoto mezinárodního projektu, k ověřování nejmodernějších forem výuky. V tomto roce nabízela naše škola 18 studijních a učebních oborů se zaměřením na strojírenství, elektrotechniku a ekonomiku. Škola měla v této době 1200 žáků. Při tomto počtu žáků zápasí škola s nedostatkem učeben. Od září 1997 je část výuky v pronajatých učebnách Střední průmyslové školy Slévárenské na Šujanově náměstí. Ředitel školy inženýr Štefka shání finanční prostředky a jedná o koupi sousední budovy bývalého soukromého středního odborného učiliště první brněnské strojírny Olomoucká 63. Tento husarský kousek se mu podaří a od září 1998 je poprvé v historii školy teoretická i praktická výuka ve všech učebních i studijních oborech soustředěna v jednom objektu na ulici Olomoucká. Tato událost výrazně ovlivnila další vývoj a úroveň vzdělávání na naší škole. Dochází k postupnému dobudování odborných učeben s moderní didaktickou technikou. Mezi prvními je to učebna PLC řízení od firmy Festo a učebna fyziky s příslušným zázemím. V roce 1999 vzniká informační centrum s knihovnou, studovnou a s 8 internetovými pracovišti pro žáky. V roce 2000 je zahájena výstavba krytého tělovýchovného zařízení se 2 tělocvičnami, posilovnou a sálem pohybové výchovy. Tělovýchovný areál je slavnostně otevřen v září 2001. V roce 2002 je vybudována multimediální učebna pro výuku strojírenských oborů. V roce 2003 učebna pro výuku cizích jazyků, v roce 2005 multimediální učebna pro výuku všeobecně vzdělávacích předmětů. V roce 2006 je vybudováno z finančních prostředků Evropského sociálního fondu regionální centrum programování CNC strojů,
které se stává nejmodernějším pracovištěm pro výuku programování a obsluhy CNC strojů. V roce 2008 je z finančních prostředků Evropské unie na podporu životního prostředí provedena rekonstrukce a zateplení celého areálu školy. V roce 2009 je rovněž z finančních prostředků Evropské unie vybudováno regionální centrum mechatroniky, pracoviště na špičkové mezinárodní úrovni pro výuku pneumatiky, hydrauliky, elektropneumatiky a elektrohydrauliky. V tomto roce škola rovněž získala certifikát kvality ve vzdělávání. V roce 2010 je vybudován spojovací koridor mezi budovami školy a modernizována výuka realizací projektu z operačního programu Vzdělávání